Dobrý den, jmenuji se Jaroslav Střelka, rád bych vás přivítal na Báječné nemovitosti, kde jsme dneska celý den natáčeli s naším týmem. Jestli hledáte nemovitost, která je mezi Benešovem a s dálničním sjezdem 34, tak toto je nemovitost pro vás. Těším se, že vás tady provedeme, pojďme si to společně užít.